tam si lapět. A kvík. A dneska tady máme úplně u prvního unboxingu. Je tam volant, Trashmaster. Trashmaster volant na PlayStation 3, 4 a počítač. No tak to musíme jak otevřít. Počkejte. No. Nejde to, otevřete to. Konečně, už jsme se podařilo otevřít svých. Tady nějaký disk. Je tam disk, takže. No, ještě to slyšíš? Stovka. Jiné. Otevíráme krabici. Sudáváme karton. Odstraníme další karton. Volant, tady samotný sám o sobě jakože volant. Pak jsem to k tomu ještě padal, ale to je těžší. Tady je volant, kabely. Ne, někdo asi. Já taky ukážu s obalem. Tak je to vypadá. Má tady volant, tak PlayStation. To je tak. Koukne, já bych si já to musím to. To je lepší čistit. Tam se rozbaluje. Tak a máme tady. A je tady volant. Takhle vypadá ten volant, se je takhle ze zadu, z boku. Takhle se to na základ asi na testu. Takhle se si udělal otáčen prostě volant. A to ještě není všechno. Ještě neodcházejte. Dámy pánové. Dobrý, co tam je? A ještě tady máme set. Spojka tam není, je tam jenom plyn brzda. To si mohli všimnout. Jde takhle pošlápou. Tak se to natáž. Tak. A pak jsou tady ještě, aby se z toho mohl nějaký připínáky. Tak. Tady z toho unboxingu už to bude asi všechno. Tak my se s váma loučíme a čau.